Ahoj, to jsem já, zase tady Marota dneska. Píseň pro všechny muže se jménem Julius je připravená. Julius to je kus, každý ráno pije džus. Ženský po něm jdou, jedna za druhou. Julius je kus a navíc umí řídit autobus. Tak to byla písnička pro všechny muže se jménem Julius, jestli jak ho znáte, tak video pošlete. Já jsem si do studia pozval dva nejznámější muže se jménem Julius. Julius Cezar, dobrý den. Ave. A Julius Majno, dobrý den. Tak. Pan, vy se nějak znáte? My se známe, tady pan Cezar ke mně chodil nakupovat často. A co jste kupoval, pane Cezar? Cukr. Aha, kostky. Kostky jsou vrženy. Zase dvě šestky, zase to má zadara. Pánové se mnou znají, je to vidět, mějte se hezky. Ave.